Na území naší metropole je umístěno kolem 5,5 tisíce kamer, které využívají pro svoji práci jak složky integrovaného záchranného systému, tak i dopravní podnik či technická správa komunikací. V letošním roce dojde k výměně starších kamer za digitální. Splní už samozřejmě různé parametry, jako třeba dokážou rozlišit SPZ automobilu, dá samozřejmě i s tím obrazem různě pracovat. Ty elektronické mají také samozřejmě mnohem lepší viditelnost. O rozšíření kamerového systému zpravidla žádají pražský magistrát jednotlivé městské části a instituce, například školy nebo ambasády. Vedení hlavního města plánuje v následujících letech jejich počet navýšit. Tam, kde ten požadavek se vznese, tak komise zhodnotí, zda ta kamera do toho veřejného prostoru patří. Rozhodně nejsem žádným příznivcem jako špízlování lidí na ulici, takže přistupujeme k tomu velmi zodpovědně. Jak vnímají tento krok, jsme se zeptali i samotných Pražanů. Myslím, že navýšení kamer prostě není potřeba. Tak jak je současný stav, no, při nejhorším. Aby se navýšili jako v části, krajní části Prahy, protože tam jich je málo a je větší jako kriminalita. Nevím, no, když to máte jenom tady v téhle ulici, co máte kamer, tak to je růza teda, jo. V něčem je to lepší, v něčem to omezuje člověka, ale asi ty pozitiva převažujou. Měl by se určitě navýšit, protože Praha je hodně nebezpečná pro ty turisty i pro ty normální lidi, kteří tady žijou. V letošním rozpočtu je vyčleněno na projekty související s kamerovým systémem 50 milionů korun. Součástí toho je i vybudování 10 kamerových stanovišť a modernizace IT technologií. David Vilček, Televize Praha.